Elektrický stacionární závitořez Proma ZPM50 je stroj, kterým můžeme řezat různé druhy závitů. Je primárně určen pro trubkové kuželové závity a je vhodný pro vodovodní, topenářské a plynové rozvody. Poháněn je elektromotorem o napětí 230 V a příkonu 750 W, který můžeme ovládat nožním pedálem. Součástí konstrukce stroje je odklápěcí držák s nástroji pro odříznutí a odjehlení materiálu a nechybí také možnost automatického chlazení a mazání. Disponuje držákem závitových oček a dle použitého očka řeže závit v maximální délce 120 mm a rychlosti 27 otáček za minutu. V základním příslušenství stroje jsou také 2 sady nožů s rozsahem 0,5 až 2 palce. Elektrický stacionární závitořez Proma ZPM50 je spolehlivý pomocník pro řezání závitů.